I když je třeba malá vesnička až skoro u polských hranic, nic z toho ji nebrání v tom, aby byla hezká a malebná. Během uplynulého roku se ve vesnici pracovalo na různých projektech k jejímu zvelebení. Tak třeba my pokračujeme tady zase akci na obecním úřadě, protože ta fasáda byla v různém stavu, ten obecní úřad vypadal velmi špatně. Opravilo se zde mnoho budov, zvon, vysadila se nová zeleň. V těchto dnech přišla konečně řada i na obecní úřad. A vlastně už to dlouho vypadalo škaredě, nepřipadalo to ani jako obecní úřad, tak jsme se do toho pustili. Ještě ať to máme dodělané, ať se to všechno dodělá pomaličku, ať to máme krásné tu vesnici. Zastupitelé obce se rozhodli ušetřit obecní finanční prostředky a využili šikovných rukou místních obyvatel. Ale máme tady dobrého zedníka Mirka Kociana, Michala Katýho, který vlastně jsou dobří, děláme to své pomocí, nedělá nám to žádná firma. V současné době se zdi obecního úřadu penetrují a pak dojde na samotnou novou omítku. Dělali jsme všechno ve vesnici a obecní úřad se vlastně nechával až na konec, protože jsme měli akce, ať to vypadá ve vesnici krásně, ať vlastně tu vesnici zvelebíme, ať je krásná ta malinká vesnice na konci, hlavně potoky, hlavně asi čárna, ať vypadá pěkně, trojúhelník, zeleň. A tady tohle jsme si nechávali prakticky na konec, ale já myslím, že se pořád pokračuje, pořád pracujeme, děláme pořád dál. A tak i tato nejdůležitější budova obce bude mít nový kabát. Třeba mi Lenka Racko.